Vážení, dovolte mi, abych vás přivítal na pozápasové tiskové konferenci. Nejprve poprosím o zhodnocení zápasu trenéra hostujícího týmu pana Grepla. Tak ten zápas byl podle mého názoru obrovsky kvalitní. My jsme do toho zápasu vstoupili dobře, jsme se drželi, byli jsme na dostřel. Postupem času se nám povedlo trošičku odskočit, takže první poločas jsme byli nahoře o 9 bodů. Drželi jsme relativně dobře v obraně Aikena, který nedostal tolik příležitostí ve spodním postavě nebo ve vymrzném území k zakončení. Ve druhém poločase se nám zase nepovedl vstup do toho druhého poločasu, protože jsme asi pravděpodobně byli uspokojeni. Domáci se vrátili do zápasu, pak my jsme zase trošku odskočili, pak v té koncovce, tam to bylo hekticky, tam zase to zbláznili, tady prostě diváci je hnali do rychlých protiútoků, ještě to mohli otočit, tam jsme měli obrovskou porci štěstí a ve finále jsme hrozně rádi a vděční za to, že jsme tady dokázali vyhrát. Teď vedeme v sérii 3-2, vracíme se do Děčína, ta série je hrozně těžká a uvidíme, co ten pátek přinese. Děkuji. Díky. Nyní trenér domácího týmu, pan Růžička. Děkuji za slovo, gratuluji Děčínu. Tomášovi Kvíře k získání třetího bodu. V tom utkání rozhodly dvě pasáže, a to na konci druhé čtvrtiny, kdy jsme prohráli 7-14, tu poslední pětiminutovku, a tuším na konci třetí čtvrtiny, kdy jsme prohráli 6-15. Takže to jsou dvě šňury, které pak Děčín uklidnili, dostali je na koně. My samozřejmě jsem rád, že jsme se nevzdali, že jsme ještě s toho udělali zápas, leč pořád je to jenom o tom, že my musíme omezit ztráty. V poločase jsme jich měli 11, Děčín za poločas dal 14 bodů po našich ztrátách, celkově 15, to jsme sice zlepšili v druhém poločase, ale co nás sráží, je naše tříbodová střelba, že spoustu otevřených pozic, které si vypracujeme, tak neproměníme a chybí nám takový killing instinct k tomu, aby jsme pak třeba udělali nějakou bodovou šňůru. Jak už bylo řečeno, bude zápas číslo 6, my pojedeme s chladnou hlavou pokusit se udělat maximum pro to, aby jsme vrátili sérii k 7. rozhodujícímu zápasu sem do světa. Díky. Hráč hostujícího týmu, pan Krakovič. Všechno tady bylo řečeno, já si myslím, že dneska z našeho týmu šla cítit si myslím taková větší energie než z domácích, a to si myslím, že rozhodlo samozřejmě. A ten konec už byl o nějaký držení míče, brání jednoho dvou tušů. My musíme nastoupit v pátek na domácí palubovce s větší pokorou, než to bylo ve třetím zápase, a snažit se to ukončit doma. Díky. Ještě hráč domácího týmu, pan Jelínek. Už bych taky asi jenom opakoval, ale vlastně nemůžeme hrát zápas na basket jen posledních 5 minut. Na 31. minut, z mého pohledu, můj názor, to je, bylo to profesorské pomalejší, kdybychom hráli tady v posledních 5 minut, třeba aspoň poslední celou čtvrtinu nebo 15 minut, určitě bychom hráli, to je můj názor. Díky, ještě bych poprosil trenera vítězného týmu o určení hráče zápasu. Jakub Krkoč. Díky, pokud nejsou dotazy, já jenom jistě můžu, tak dotaz. Takový přece řečí bylo, že vlastně většinu potom jsou těm zápasem na mikroskopku. Já teď mám na rozdíl od vás před sebou ten zápis, na kolik se to povedlo, protože jsem mě záležitý. Má 12 útočných doskoků, což je pořád vysoký číslo, ale zase z druhých šancí my jsme vyhráli, takže já si myslím, že se spíš dneska lámalo v takových věcech, jakože dostali jsme spoustu jednoduchých bodů po situacích 1-1, po situacích, na které jsme se připravovali, a to mě mrzí, protože třeba takových 8-12 bodů bylo prostě po nějaký, nechci říct mentální chyby, ale prostě po nějakém zkratu jednotlivce, který prostě nabořil celý ten koncept obrany a pak Děčín to trestal. Takže to je tam hledat ten problém a klíč k vítězství Děčínu. Pokud nejsou jiné dotazy, tak končím tiskovou konferenci.